Action hand. Otázka. Teď otázka, jestli to nezamknou na první kolo. Goblin, mech, tajný, ogr a my. OK. Zamkneme to. Pojďme variory. Zkusíme variory a zkusíme ty huntry, jestli najdeme nějaký. Mimochodem tady je ten obchod s těma kurýrama, takže máme 12 a za 40 se dá tady jeden náhodně vypadne. Taký klasický jako loot crate v podstatě jak v jiných hrách, tak podobný systém. Už jsem teda viděl tady tu bedničku, co je tady, tu truhlíčku. OK, to je hezké. Shit, tohle by se mi docela líbilo. Ale jdeme variory teda. Uvidíme. Teď nemůžeme přesedlávat na goblin mechy, protože... Wow, ten jde směsku dobrou. Ten je taky zajímavou směsku. Ten jde... Malikana už. Aha, bomba. Už má Likana, tak to je krásný. A ten jde goblin mechy. Čistě se mu daří goblin. Tady má goblina, tady má... tak ten má synergii dobrou. Oh, my máme předměty, taková sbírka. Neskutečné. A co komu dáme? To jsou tanci, to se úplně nehodí. OK. Tuska ale upřímně příliš kupovat jako se mi nechce, takže možná... Uděláme... I když zase nikdo jako Tuska nekupuje. Já ten má Tuska, OK. Nebudeme to přehánět. Proti komu jedeme? Proti Likanovi určitě ne. Ne, Slardar. Slark, OK, au. Máme malý damage output, teď to chce už přijít s nějakým damage dealerem, ideálně. No jo, Slark no. Slark je takový OP parchant, ale jeho tak málo v... že... Úplně není tak vidět. Možná jsem nemusel, protože máme poměrně dobrou sestavu. Ale já to teďka tak rád dělám, že ze 4 na 5 to pušnu. Za zlotáky uvidíme, no. Pánové, ale tady není politický chat, jo. Jestli chcete politiku tady nějak rozebírat, tak ne tady, ale u Tartara asi evidentně, nebo já nevím kde. Já, ten můj Hunter není vůbec nějak... ohrožený, protože nemá žádného asasina. Sice těsně, ale vyhrajeme, protože měl synergii.
My bychom měli mít taky, ale už. Předměty dáme. Ne. Ale na tohle. Ne. Kdo má nejrychlejší atak? Ona má brutálně rychlej atak, ale... Jo, ona má nejrychlejší atak. Jo, tady to takhle dopadá, když má dva asasíny. S variorama to možná nebude nejlepší, protože... ty varioři mají tendenci skákat strašně dopředu. Tajný ho odhodil. Ty mechové, ty goblini, já jsem je měl tady takhle. A oni neskákali nikdy dopředu. Maximálně sem do téhle části. Nikdy neskákali až sem. Ty vole, Timbersaw je tady furt. OK, Timbersaw je tady furt. Sorry, Tajný. Ale vyměníme tě. A možná... Sorry, úplně Tajný. A vyměníme tě. Máme furt synergii tří variorů. Ale... Timbersaw je prostě dobrý. A měj se Azraeli, čau. Že by se někdo zbavoval mechů, že by jsme přesedlali. Ne, ten jde furt čistě mechy, tyhle, těch mechů je tam brutál, ale. No, akorát jede všechno to, co je, všichni jedou všechno to, co jedu já. Jo, tohle nenakupujeme asi. Timbersaw asi necháme, že on je dobrý i celkem sám o sobě. Mimochodem tam je za dva mechy, OK. A dáme si Clockwerka, i když Tinker je lepší možná. Jde někdo Tinkera, on nikdo nejede Tinkera, co? Myslím, že... Já jsem ho neviděl nikde Tinkera. Tady je Tinker, jeden. Máme to takhle. Zkusíme Tinkera spíš. Clockwerka jsem tam viděl všude a Tinker je, si myslím, že lepší než Clockwerk. I když nevím, nemám to ničím podložený. Heleme se. OK, to byl dobrý buy. To byl dobrý buy a mimochodem upgradeujeme. Devátý kolo upgradeujeme, OK. A je jasný, že tam musíme dát teďka Tinkera. Takže máme mechovou synergii, regeneraci HPček, plus máme varioří synergii, 6 armor všem variorům a Hunter máme zatím samotný. Zatím jsem nepotkal jinýho Huntera. Jo, oni naskákočou k nám a tenhle Hunter je úplně v klidu. Jeden asasin je tady. Uvidíme, jak to bude vycházet. On má vylevlovaný docela ty jednotky, takže tady by to mohlo být problém. No, Tinker je dobrý. Ale vypadá to, že si je zatím dáváme. To je Chaos Knight? Chaos Knight, OK. Chce se mi koupit Axíka, ale nechce se mi... Má někdo Tajnýho? Ty máš Tajnýho. Čeká na dvojkovýho. Tady má Tajnýho, čeká na dvojkovýho.
A já čekám na dvojkovýho. A když je prodám, jako jsem ho chtěl prodat, tak někdo bude mít dvojkovýho tajnýho. No to úplně jako se mi nelíbí. musím přesunout sem. Tohle dát sem, protože to je taky střelecká jednotka. Blbá pozice. Čivo, nějakých moc předmětů nám padá, to je zajímavé. Hurá. Cool. Tak, ty pojď sem, tobě dáme to, tohle dáme tobě. Ty bych teda tam nejradši dal toho snajpera, ale... Zkusíme takhle prvé. Problém je, že ona má předměty. To je možná chyba. To byla možná chyba. Ona má hodně předmětů. Ale on má větší damage. No, možná ne. 72 má furt větší damage bez předmětů. Jo, ale nech se regeneruje, tak ten morphling... ho nedokáže zabít rychle, dostatečně. OK. Cool. Toho si nikdo nebere nikdy skoro pomalu. Přemýšlím, jestli si ho vzít, nebo co s ním. Vezmeme Timbersola určitě. Shadowfienda možná už jenom z principu, ale... První rare, který se nám objevil. Cool. Jo, že jsem si sebou dotáhl to pití, který jsem si nalil. Tiny. To by jsem dal nějaký předmět, co? Nedal, ok, tak to je dobře. Jo, jak jsme na tom s levelama? Teďka je čas... Ještě není čas. Pušneme to na 8. nebo na 12. až na 8. to pušneme. O dva levely, dvakrát vylevelujeme. Ten Lykan je teďka slabý strašně. Ten Tinker tady funguje jak tank, protože jak se regeneruje, tak... Akorát mi ho odhodil teďka, pardon. Ty vole! Přímo na něj ho odhodil, na dvojkovýho Juggernauta, au. No, tohle bude prohra asi. Asi určitě. Jo. Dělej. No jo, měl si ultimátně tohodle zabít. Jo, to je přesně to tlačítko, který jsem zmáčknout nechtěl. Tohle jsem chtěl zmáčknout. Hello, Lykan. Tinker. OK. Doom. Chceme Dooma? OK, hele, jedeme full Warrior. Nebo jedeme 6 Warrior, 3 Hunter, ale Huntery zatím nemáme štěstí. Máme 2 Huntery, ale potřebujeme 3 Huntery.
Jedeme zase proti Sloupoukovi, kterýho neporazíme. Nevadí. Ten sniper má AVPčko, ne? Minimálně. Teď nás dal víc, on upgradeoval hodně. Mhm. Hodně. Nevadí. Likan, výborně, to jsem potřeboval. Ale tak šup. Děkuji. Uhuhu, jasně, za dvě kola pušneme. A Duma si vezmeme ještě. Tak, a budeme muset začít přemýšlet, teď budeme proti creepům, teda 15. kola. Teď budeme muset začít přemýšlet o tom, co prodáme a co si necháme. Protože to začíná být lehce... X, Juggernaut. Ten vypadá, ten je první adept na prodej, Juggernaut. Legendárky jdou zvednout na 3 hvězdičky, nebo to je nereálné, nejdou. Není jich tam tolik. Oh, sniper. Okay. Time for target practice. Tak 25 mana, když dostává damage, to je pro tanka jako dělaný. Tinker je největší... já bych měl vyměnit Tinkera, no ale tím přijdeme o synergii. A Tinker je dost často úplně v klidu. 2, 4, 6, 7 měl, ne? Oni někteří pušujou docela brzo. My příští kolo utratíme a pušneme na 7. 7. level, ale zatím si vedeme dobře, není důvod. Jo, jak oni jsou tady hezky takhle zakempený v rohu a nikdo si jich moc nevšímá. Asasiní se tam nedostanou úplně. A jasný, tady nic není, to je škoda. Jednou to refreshneme, uvidíme, jestli něco bude. Troll Warlord, toho mám docela rád. A jo. Rozjet dalšího Variora. Likana nebo trolla. Pušuji asi kvůli dřívějšímu zisku démonů. Je možný, no. Pojďme upgradeovat. Máme Duma rare teďka. Nemůžeme rozjíždět dva rare. Ne, si myslím. Zbytečný asi. Ty huntry potřebuju vole dát dohromady. Ty nemám vůbec. Jde mi někdo huntry nebo jako co? Ale du... No ty kráso, dobře, děkuji ti. Je krásný. Pojď dozadu. Tak, ne, možná ne, pojď dopředu. Ale kolik máš HPček? 2100. Tak, a... Jo. Refreshneme jednou. Pojďme refreshnout jednou. Nic, ok. Co je ten rare? Rare, to je jako vzácný. To je ta fialová. Světle. To je 4 zlatáky. A růžovou fialová, nebo co to je. Co jako rare. To je tady možná někde napsaný, jako že má vzácnou. To tady nikdy asi napsaný nebude. Nevím. Axe
Tak šup. Přemýšlím furt na tom Warlordovi. Toho mecha si už dohromady nedáme, protože ten tam dva lidi jeli těžce mechy. Je to dost možný, ale my refreshneme, protože já hledám. Olala! Olala, výborně. Výborně. Možná je čas zbavit se Tinkra. Není. Čas zbavit se Tinkra bude, až budeme mít tři huntry. Máme dva huntry. Teď je lepší synergie mechů, protože přežívá Tinkra. Nikdo ho nezabíjí. Není důvod ho vyřazovat. Já se obávám toho sloupouku, jak s tím. To možná neporazíme. Co jede ten parchant. Okay. Někdo vyřadil. Storm už šel do háje. OK. A tebe ještě, kamaráde. Tak. Výborně. A můžeme... No, nebudeme. Dalšího Tinkra, a nejsem si úplně jistý, jestli tam bude další pár Tinkrů. Wow. OK. OK. Já ho furt odmítám, ale možná ho budu muset vzít. Se obávám, že to je ten samý. A ten elfka tam není vůbec. A spoustu předmětů... Má ona. To není dobrý. Má někdo elfku? Nebo prostě... Wow, tohle... Ty kráso. Kdo to je? Kso? Jaj, ten má skvadru teda slušnou, ale to se... To nebude dobrý, to nebude hezký. Hej, okej. A tohle si vezmeme mimochodem. A docela ten Templar Assassin se mi líbí. Ale místo čeho? Místo Lykana. Sázíme hodně na snajpera. Mlátičky, mlátičky, mlátičky. Ježi, tankové tady. Takže legenda... Já jsem dostal nejvíc legendu na dvě. Víc jsem jich tam nenašel, protože na trojku musíš mít 9 legendárních těch. A to úplně asi nejde najít. Shit. Tinker. Mám toho moc rozjetýho tady. Kunka. Shit. Okay. Kunku necháme zatím v rezervě, ale... Ten troll tady furt. Možná dáme dopryč toho Templára, ale já se ho nechci úplně zbavovat, jako. Nebo dáme dopryč toho... Hele, my dáme dopryč ty... Ty mechy teďka asi. Au, porážka. Najti, no. Nebo ne? Nebo ne? Nebo že by ne? Nebo že by výhra. A to jsem ani pořádně... Okej. Okay. No, to je ten Timber. Meduza! Ulala. Koho prodáme? Tebe prodáme, sorry, ale... Pak tam možná dáme toho Timbra pryč.
A dáme tam tu elfku. A já bych ji potřeboval prvé vylevlit, abychom ji tam dali. No, tady ten asasin na mě skočil, ale oni hnedka k němu přiskočili ty tanci, který jsou blízko. Má kunku parchant. Musíme místo někoho dát kunku. Ale nevím místo koho. Hlavně by ho to chtělo vylevlit. No, to by dáme, no to možná dáme tý elfce. Dvakrát vylevlíme. Na 20 vylevlíme pořádně. Tak, Stačí se zeptat a dostanete ho. Tak, ona má 1100, to má 750. Tak, dobrá, to jsme teda dali do háje 1200, 1400, 2100, 1500. Kunka je fajn, ale teď tam úplně jako není vhodnej. Likana jsem opustil, takže... Mr. Tit se svýma rytířema. Nás tentokrát asi dá, vypadá to. Jo, tentokrát nás vykostil. Au. Okay. I am the dead of winter. My máme kolik variorů? 5 variorů. Potřebujeme 6. ještě. 9 variorů, ty krásu. Máme 6. variora. Troll Warlorda, ale to už jsem tam dlouho neviděl. Toho Templára možná opustíme. A kdo dělá největší damage? Doom. Stanku a pak Lycan Wolf. Pak ok. Potřebujeme větší obranu tady. Já to přestavím trošku. Já to krapet přestavím, protože to není úplně ideální. Windranger. A... druhý, fuck me, ok. Máme 6. vlastně, Troll Warlorda. Pojďme prodat to Templára, on je sice dobrý, ale neviděl jsem tam žádnýho už a nějak se nám nehodí do ničeho. Wow, Enigma. Pojďme prodat i tohodle, ten nám tady zabírá místo. Koupíme si Enigmu a jinak nic. Koho jsme porazili? Xo, ten je offline. Okay. Gyrocopter, další legendárka.
Hele, Troll Warlord, ok. Takže opouštíme tebe, bereme tebe. Druhá enigma, ty kráso. To znamená, ty jdeš do háje a kupujeme tebe. Levelujeme. Zatím to necháme být asi. Slowpoke. Budeme schopni porazit, nebo jaký to bude? Je neporažený. Zatím vůbec neporažen. Jo, jo. Tak to, ten nám dal. Má dvojkovýho alchymistu. To tam bylo hodně toho alchymistu. On si ho koupil asi. Ten nás brutálně sejmul, dobrá. Máme bordel v tom, já potřebuji něco opustit a něco zahrát. Ale nevím co. Opustit a co zahrát. Mecha opustíme. Čau a... utratíme bank, co máme. Shadowfinda ne, toho ne, ex, děkuji. Díky. Tak, máme šestkovou synergii tanků. Jestli to bude stačit, to nevím. Vytvořte tam val, přes který se nedostane, mlátičky. Chtěl by to Kunku vylepšit, ale to... On má lepší variory, no. Nebo větší damage dává. Máme malou damage, ty bláho. Shit! Tam byly dvě, ty kráso. No Duma asi nevylepším, kamaráde, už. Takže nic. Enigmu. Leda. Kdybych tam měl Enigmu normálně, tak... Meduzu máme jenom na tom. Okay. Musíme utratit všechno, co máme asi. Techies. Třeba Meduzu upgradeovat a... What the fuck? Time for target practice. Problem, že nemáme peníze už. Ale to zase jako asi problém není, protože bychom mohli prodat některý... Otázka je, jestli je tam nasadit a rozbít si synergii. Problém je v přední řadě. Ne v zadní. To je blbá legendárka, kamaráde. OK. Dobrá, tak to zkusíme jinak. Ty pojď sem. A... Fuck! Slow APM. On má Kunku dvojku nebo jedničku? Takže si má dvojku, tak to je jasný, no. GG! Aby jsme stejně nedali, kdybych tam měl toho licha. A bombonky! Máme víc bombonků! Druhý místo. A jo. Tahle kombinace je docela dobrá. Jenom... To chce trošku přemýšlet nad... on měl hlavně 10.
A ekonomika. Mě docela vy... No... On neměl trojkový. On měl dvojkovýho kunku, ale což je silný, sakra. A hlavně měl 10 hrdinů, já měl 9, teďka v posledním souboji jenom 8, takže to mě vypeklo docela dost. A ta ekonomika na konci, protože jsem neměl žádný peníze vůbec. Moc brzo jsem utratil všechno, co jsem měl. A jo. Ale jinak jako sestava dobrá. Jenom se prostě víc zaměřit na nějakého toho variora a dotáhnout to na trojku. Já jsem neměl nic na trojce. On teda taky ne. Bylo zajímavý. Gratuluji ke dvou bombonkům, děkuji. Sexy bombonky. A jo, tak jo, to byla jedna hra Doty. A pro dnešek to zobolíme. We'll be right back.